Dneska tady máme další uklízecí simulátor, ale tentokrát budeme čistit po crime scene, po nějakém místě, kde se stal zločin. A tuhle hru mi poradil Rady, protože on rád vybírá tady ty věci. Tak se na to jdeme podívat. When a person struggles to make ends meet, it's easy to become desperate. Tak jo, Shady Neighborhood, lokace. A já jsem Kovalsky. Kovalsky? Musíme si získat přízeň obyvatelstva. Okay, apartmán 23, schoval klíče u dveří. A jsme na to sami. To není tak hrozný, jako na to, jak to je hnusný zvenku. Tak tohle vypadá v pohodě, tady jako trošku špína. Čekal bych, že si vezmeme asi vodu, nebo že si vezmeme vlastní mop a nějaký takovýhle věci, ale... hodilo by se nám možná kýbl, do kterého bychom asi nalili tu vodu, co? Jo, jo, pohodě. I když tohle stalo, asi bychom měli čistit jako na závěr. Je někde kýbl, nebo tady není kýbl? Ale... Ježišmarja! Můj bože, kolik to je? Rýmka tady. Můžu to rozšlapat? Jo, můžu. Super. Takže já si tady budu muset udělat cestičky, abych do toho jako nešlapal. A předpokládám, že tohle se pak budu muset máchat. 100% to budu muset máchat. To je obrovský! A jako ten člověk to nevadí, že tady jsem? To nevadí. To nevadí, že tady jsem. Body disposal. Jasně, to bychom měli vzít. A měli bychom ho dát do pick-up pointu. Aha. Dobře. Kudla. Jaký písmeno T? Jo, tady. OK. Wow. Tohle video sponzoruje SteelSeries a přesně proto bych vám měl říct, co to je vlastně SteelDeals. Je to slevová akce, kde budou vybraný produkty od SteelSeries ve slevách až 30%. Bude to probíhat od 22. srpna až do 8. září a rozhodně byste si to neměli nechat ujít. Ukážu vám, který produkty tam třeba budou. Tohle jsou sluchátka, který používám já osobně. Jsou to Arctis Nova Pro Wireless. Můžete je vidět v podstatě na všech mých videích. Jsou to prémiový bezdrátový sluchátka, který používám. Moje oblíbená vlastnost je, že mají tady ten bezdrátový base, ve kterém je rovnou baterka navíc. Takže mezi tím, co se mi ty sluchátka vybijou, já z nich jenom vyndám baterku, přehodím to a každá z nich vydrží 22 hodin. Samozřejmě mají věci jako aktivní noise cancelling, jak ty sluchátka, tak mikrofon, anebo třeba 360 spatial audio. Tohle je mikrofon SteelSeries alias Pro. XLR mikrofon se studiovou kvalitou, XLR-ko zapojíte do téhle zvukovky, na který si všechno můžete nastavovat. Tu zvukovku můžete zapojit do dvou počítačů a mít aktivně dual setup, což je velmi zajímavý. Je to na tomhle baseplateu, který je na shock mountu, ten eliminuje vibrace a to je všechno, co potřebujete pro to, abyste mohli mít hezký zvuk. To je jasný, ne? Ať už si zařizuješ streamovací setup, nebo chceš mít jenom hezký věci, podívej se na SteelDeals, třeba tě nějaká sleva chytne. To jako normálně beru takhle prostě, jako se ho vezmu na záda a odnáším, jo? To mi přijde fakt uchylný. Tohle mi přijde fakt uchylný, že prostě jako vezmu toho týpečka, jen tak ho odnáším. Nějaký specifický místo, kam ho vezu? Počkej, release. Bom. Bom. Jasně. Okej. Vezmu. Hop, dohodím ho tam. To bylo dobrý. To bylo vlastně celkem dobrý. Okej. No, můžu jít tudyma? Můžu tady odemknout, nebo? No, asi ne. No, to nevadí. Dobrý, hele, dostal jsme se prostě do baráku, to je důležitý. Jako Freddy Mercury. Co je tohle? Klíč k apartmánu 23, tady teď jsme? Teď v něm jsme? A jako hodil by se mi kyblík. A tady, bucket. No, to je ono. Tak, to je ono. To je ono. Ten si odnesem. A začneme teda... To je fakt zvláštní, jakoby, dispozice toho apartmánu, musím říct. Které místnosti? Proč tady ta krev teče ze střechy? Ježišmarja. Neměl by...
Neměl by tohle to jako vyšetřovat někdo? Já to můžu jen tak prostě jako nosit, to je v pohodě, že takhle jako tady vynáším, neměli by tady být první policajti? Že já to takhle čistím po nich? Hele, Kobe! Je, je, je! Ne! Kobe! Exit to Brian. Brian dribbling. Has to put it up at the buzzer. Banks it in! Ha-ha! He banks in the three! Dobrý. Hotovo. Viděl jsem je tam. Co tohle? Medaile za střízlivost. Takže střízlivost zabíjí. Možná se opozdím. Promiň. Seš na rande nebo co? Ne, jenom si jdu koupit nějakou trávu a užít si nějakou zábavu. OK, have fun. Dobrý, tak očividně stýpek užil nějakou zábavu. Co je tohle? Pennywise, two boxes of cake. Já to vypadá jako, že prodával tady asi nějaký jako dobroty. Si vezmem. To uklízíme taky, to asi ne, ne. Já to potřebujeme asi uklidit. Co tady nahoře? Ježišmarja, jak to je velký. Aha, tady je pěstírna. Jo, okej. Okay. Jo, a já samozřejmě jsem se nechal dole ten kýbl, protože já se tady musím... Dobře, Rady prostě se podle mě vyžívá v uklízecích hrách. Nevím, jestli má doma tak uklizeno, že bych to na něj prostě jako řekl, ale očividně jo. Dobrý. Tak, a teď si vezmeme mop. A jdeme čistit. A tady není žádný bordel extra. Jo ne, tady to je asi čistý. To je dobrý. No až tady to je špinavý. Takže jenom dáváme pryč prostě krev. To by mělo stačit asi. Snad. Jestli po mně budou chtít tako, abych je pytloval ty věci, tak to já nebudu. Já tady jsem od toho, abych tady vyčistil tu krev. Nic víc. Tady od... cokoliv jinýho tady... Jo, nejde. Cokoliv jinýho tady odmítám dělat. Tak. Hlavně žádný stopy po sobě. Jako krvavý. My jsme tady nic neudělali, ale... Všeobecně. Stopy po sobě zmizet. No, to. Jsem možná udělal stopy po sobě, ne? Ne. No, dobrý. Tady to je čistý, jako kdyby tady byla nějaká baterka, jak by to bylo asi lepší, ale... Tohle. Aha, jak vázat uzly. To je super věc, na co to tady ten týpek asi měl. Ale vypadá to, že tady jsme to jako uklidili. Jo, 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 aha, tady byla ještě, tady bylo místo, které jsme ještě jako neviděli. On z nich kreslil obrazy, tak to byl umělec nepochopený asi jenom, aha. No, tak dobrý, že jsme nemuseli být taky jeho umění. Jo. Using mop here is pretty much as ineffective as mopping around. Prostě barva, to je červená barva. Jo, Rady, co jsi mi to prostě zase vybral za hru? Co jsi mi to zase vybral za hru? Typ, který prostě má jako... Jo? Fakt? Aha. Je takhle, že on používá houbu na stěny. No, to není asi od věci. Bomba. Krásný. Ono se nám to vpravo ukazuje, jak moc je jako špinavá. Krása. Tenhle byt bude jako novej. Nevím, co tady prostě dělají tři mrtvoly a že můžu jen tak jakoby uklízet, ale možná to je po tom, co už tady jako byli policajti, takže... Takže těžko říct. Tyler. Aha. Tyler will surely lead them to me. Aha, takže oni to jako nevědí, že já to čistím. Oni to neví, že já to tady čistím. Tak to mě trochu znepokojuje. Ale teď už se nedá nic dělat. Kobe. And the foul. And a
to Todd. What a delivery! Yeah. Dostanu se tam? Snad jo. Ale když tak tam tu paní necháme. Tak, co jsme měli? Tady to máme teda dočištěný, chápu to správně. Jo, tady to je krásně čistý, tady už jsou jenom obrazy. A ty jako, můžu zničit, ale já nechci ničit. To tady nechávám, to jsou prostě obrazy, to je umění. Snad nemusím čistit. Tak. On to si vezmem dolů. Jeee! Yeah! Jsem nevychytal. Takže znovu. Patrně. Tak. Teď bych do toho chtěl dát ještě čistič. Tak. Nádhera. A jdem mopovat. A bude tady krásně čisto. Díky moc, Rady. Vždycky jsem chtěl prostě... Prdele! Proč? Proč prostě? Proč? Proč tady si musím týrat? Rady! Kámo, co se mi to... Můžete zeptat Rady? Proč zase musím uklízet prostě jako nějakou crime scene? No, bys to jako připravil, až se budeme stěhovat, ne? Já jakože... Jsi ještě ani neuklidil tady, jo? No, já jsem čistil nahoře. A já jsem tady vydrk za skýbl, že... No. Vydrk jsem tady kýbl s tím. Chápeš? A proč ho nosíš sem a tam? Jak jako proč ho nosím? Abych ho měl u sebe, ne? Není lepší ho nechat na jednom. Jakože se tam budu vracet? To mi přijde strašný. A proč tady jsou rady, prosím tě, těla, lidí? Nemělo by to dělat policajti? No my jsme, jako jsi kriminálník, rozumíš? Aha. Pomáháš jako kriminálníkům uklízet těla prostě. Ale já uklízím, já jim neuklízím doma prostě, jakože... to, že tam mají prostě bordel, tak to se uklidí oni, já uklízím jenom krev. Je to jako všechno. Kamo, ale já tady nejsem o to, abych uklízal všechno. Já jim tady uklidím tu krev, odvezu jim těla. Počkej, takže když jsem ty těla hodil jenom z baráku ven, jen tak, to je problém. Musíš jít do dodávky nebo jako do svého pick-upu. Počkej, já ti ukážu. Jo, takhle. Takže já to můžu hodit. A jim to jako nevadí, že... Nebo nikomu tady v okolí nevadí, že prostě tady nosím jen tak jako mrtvý těla. To je v pohodě. Koby... Prčic. Řeš tu formu. Koby! That guy who killed you? Koby! He'll be in a body bag right next to yours. Sorry. A takže já to mám jako uklidit fakt jako celý. Už tady se kouknout, tady je všude, kde můžeš chodit ještě. Tady jim to neuklízím už, to není můj boj. Můžu tady získat nějaký loot? Jo, takhle. Aha. A já tady můžu krást prostě jako cizí věci. Hele, já jenom chci říct, já uklidím krev. Jo, s tím jsem v klidu. Ale já jim nebudu, já tady nejsem o to, abych jim uklízel prostě jako špinavý prádlo. Chápeš? Tam máš uklízet jenom stavky a takyhle. Jak jako stolky? A co se vším tím bordelem prostě, co tam je rozmlácené jako? No tak to dáš do koše, ne? Všechno, tohle. Podívej, vidíš to? Vidíš to? To nemyslíš vážně, Rady. To nemyslíš vážně. Proč tady nezbíráš ty věci, které ti ukazují, vole? A jako kam je mám sbírat? Jo, takhle, že já jim čistím a zároveň je okrádám. Jo, takhle. A já jsem myslel, že jsem slušný kriminálník. No, ale tak můžeš být slušný kriminálník, anebo hulvát kriminálník, ne? Dobře, tak já tady teda vyčistím. Ale jak říkám, prostě... Proč bych chtěl použít sponge? V čem to je lepší? Jako, jaký je rozdíl, jestli používám sponge, anebo... No, prostě ten mop. Já, telefon. Beru ho. Beru sebou. Vyčistit. Krás, tak tohle z toho, než prostě celý vyčistíme. Tak, tady to
Tady to vezmem mopem. Já my se tady můžeme zapnout intuice, aby jsme věděli, jak ty některé věci jako patří, aby to bylo srovnaný. Takže my jsme prostě jako úklidová služba, jenom navíc teda uklízíme krev. Ale jinak standardní úklidová služba. A prosto férový. Jo, my to takhle vracíme zpátky. Na své místo, jasný. Jo, no tak to chápu. To jo. Okej. On stanem na co je. Tady ty polštáře nevím kam patří. Okej. Jo, to je dobrý. A tady jsem musel dělat dobrý zvěrstva. Dobrý. Dostáváme se do bodu, kde to tady začíná být jako poměrně čistý. Ten mop asi funguje nejefektivněji, když to je na podlaze, protože když není, tak se rychleji zadělá z nějakého důvodu. Už nám došly čistící prostředky, což je trochu nepříjemný. Počkej, tohle to je přesně mopová práce, si myslím. Tohle se na křesílka. To je krásno, my to fakt jako uklidíme, takže to bude vypadat jako naprosto legitimní sezení. Dobrý. Tak, tohle se vrátíme sem. To jsou ještě nějaký stopy, tady nějaký malý fleky. Nic vážného. Říkám. To je dobrý. Rady, co mám dělat s těma odpadkama? A já teď vezmu všechny ty věci a naházím si je do odpadkového pytle. Vážně to musím, nemůžu vzít celou tu krabici, jo? Ne. Já si musím vzít první všechny ty dílky. Chápu. A separátně po jednom dílku, každý střep, každou blbost. To si děláš srandu, ale. Pytel pryč. Šup, všechno do pytle, zpátky, ano, všechno sklo, všechen bordel, jo, všechen, takže to i to, co je nahoře. Ne, nahoře už nic není. Jo, tady, no, maličko. Tohle je celkem dobrý. Tak, tohle jsme vyházeli. Jako udělali jsme z toho fakt hezký bytík. Tady teda ještě máme malý flíček, kde někdo asi zakop. My se neptáme, co se stalo. My jenom tušíme, že asi má nějaká nehoda. A čistíme po nehodách. Nic jiného. Stopy a tady ty věci. No to je bomba. To je absolutní paráda. Lokace vyčištěná. Tak. Všechny úkoly jsou hotové. Vezmu. Vyleju. Napustím. A chci to vzít sebou. Tak. Ale. Naše práce je u konce. My jsme to tady asi učistili. No jo? Můžeme odejít. Tak budeme s kratkou. Jdeme tudy. Hop. Je. Kam jsem zahodil ten pytel? Tady. Dobrý. Na čase jet? Jo? Tak jo. Je na čase odjet. On se to vypadá, že jsme úspěšně dokončili náš první job. Za mě úplně v pohodě, kolik jsme dali. 99% krve, 72% bordelu a 100%. To je dobrý, to je reálně dobrý. No, nechali jsme tam teda nějaký jako důkazy, ale to už se snad prostě dodělali oni.
Nikoho nezavřeli, my jsme šťastní a já už tohle uklízení nikdy nechci vidět. Díky moc a zase někdy. Čau.